Tak čau čau. Tak dneska vám chci ukázat jedno takové pracovní videjko, který je poměrně důležitý, pokud se hrabete v elektronice, jakýkoliv, u auta, domácí, nebo něco vyrábíte. Tak co k tomu potřebujete? Tak k tomu, abyste teda mohli dobře pájet a vyrobit nějaký pěkný pájecí spoj, tak potřebujete určitě kvalitní pájku. Já mám teda takovouhle od společnosti Solomon. Není to nic, nic světoborního, je to jeden ze základních modelů. Je 40W do klasické zásuvky. Má výměný hroty, takže můžete si tam dát klidně nějaký jiný hrot. Má docela pěknou rukujeť a funguje super. To vám za chvilku ukážu. Potom k tomu potřebujete nějaký pájecí drát nebo cívku, takže já mám opět tuto klasickou 1 mm, takže nic zvláštního. Takže takhle teda vypadá cínová pájka Potom potřebujete určitě něco na čištění hrotů, aby teda se vám na to nechytala špína, pak tu přepálenou, přepálený cín z toho dostat a tak dále. Takže to je páska, která je z mědi a má vlastně jako i pletený speciální povrch, o který otřete tu pájku a ono se to tam všechno krásně nachytá. Jo, takže stačí pouze otřít. Tak, potom poslední věc, aby vám to dobře chytlo, tak budete potřebovat nějakou neutralizační kapalinu. Takže já používám tuhle tu pájecí kapalinu, která stála nějakých 50 korun, takže úplně super. A tu teda kápnete na ten předmět, který chcete pájet a ona vám zneutralizuje vlastně ty kovy, tak aby se k sobě hezky chytly. Dřív se používala kalofuna, Dneska teda se používají tyhle, ty, tyhle ty roztoky neutrální. No a já vám teda ukážu e, příklad toho pájení tady na e, takových kabílkách. Tak a takhle teda vypadá už spájený e, spoj. Vidíte, že krásně je to chytlý ze všech stran, rozlitý. Má to takovou čistou barvu. Jo, stříbrnou. Důležitý, aby opravdu to bylo takhle krásně rozlitý, protože pak ten spoj je dostatečně pevný. Jo, když to zmáčknu, vidíte, že to drží a nepustí. No a jak toho docílíme, je to úplně jednoduchý. Nejdřív si musíme teda nechat pořádně nahřát tu pájku, to já už mám a potom chytnete ten drát a dotknete se pájkou vlastně toho drátu, nahřejete ho a poté k tomu přiložíte ten pájecí drát. Jo, ne naopak. Naopak to opravdu nefunguje a ten spoj nebude kvalitní. Takže hnedka ukážu. Tak pájku máme připravenou. Ale nejdřív potřebujeme neutralizovat a připravit na to pájení teda ten předmět. Takže dáme tam teda tu pájecí kapalinu. Tak, takže hezky tam, kde chceme pájet, ji nanesem. Tak. tak, pak můžeme ten drát zahřát. Ona ta kapalina se vám vypálí. To je v pořádku a potom můžeme přidat teda, drát. Tak, a potom teda přidáme pájecí cín. Tak a teďka, když na to zaostřím, tak tady máte teda vytvořený ten spoj. I když teda ty dráty se oddálily, byly daleko od sebe, tak díky té pájecí kapalině se to opravdu pevně spojilo a máme krásný spoj, který je teda dostatečně pevný. Tak a máme krásný pevný spoj. Tak jo, takže díky za pozornost, ať vám pájení jde od ruky a mějte se zase příště. Čau.